Ráno, tady je Denis a Honza Penis. Takže tady už to máme rozehraný. To nejde připevnit. Co? Tohle. Jak vidíte, máme tohle stejný, tohle. Je to fakt dobrý. Já mám 3 bandáže. Tohle máme. Že ty pořád chcípáš. No a ještě si nechcíp, ale pořád si... No jednou málem, no. Ale to snad nevá. Ty mogo, se A Kolik máš peněz? 5. Ano, Honzovi je 9,5 a mě 8,5. No, to je takové divné. Ne. Já se jdu prvat. A je to z toho 4 miliony korun. Hej, jedem v noci. Počkat, je červený měsíc. Tak to se Upíři, dělej. Ne, ale budou tady ty obří vlci, který prodáme a upíry taky prodáme. Tak já počkám, až se tady nějaký spawnou a ty Já vezmu uhlí. Musím si uhlí. Já se jdu kouknout, jak to udělali nový update, protože oni udělali nový update. Že tady místo u těch kulometů je normálně pán a ještě na krajích mají taky pánové s těma. Můžu si to vzít. Já potřebuji odpevnit to uhlí a to nejde. Dať to udělám. Počkat, já jsem na vrchu se koukám, kdo je takovej debil. Tady máme... Kdo to je? A kde? Koho zabili? Jo, a pány a dámové. Máme... Oni můžou chodit, ty naši obránci. Kum. A zabili upíra Dexe. Dobré. A tady máme pana Okurku. Dobré den, papa Okurku. Tady je další. Tam. Kde? No, u mě. U tebe? Já mám panu. Tak to pak musíme spálit. Nebo to jde... Dělal panu dynamit. Dynamit, co děláš sranu? Jo, ne, pát, já jsem si to jenom myslel. Bacha, tady je upír Dex. Kde? A mám... Už mám 3 upíra. Tady, upír. Už mám 4. upíra Dexe. Toho 4 Dexe. Kde je upír? Podle mě už tady to už nevydržej. Já zkusím upír. Tady někde musí být další, protože... Upíra zkusím prodat. Kolik? Ukaž. 15 korun. Tak já to dám do šerifa. To nepůjde. Tady je boss. Co? Já to neslyším. Kde je? Nevím, už je den. To nejde. Ukaž, mám koupit uhlí? Já jich mám dost. Za chvilku půjde podle mě Tesla. Já bych to ne... Já si koupím jenom náboje. Já taky do rifle. Mám 101 nábojů. A lidi, popište mi to do komentářů, pokud jsem to jako řekl špatně, ale já si myslím, že ne. To řekl špatně. Já to neřekl. Já už mám 60, takže... Protože kdyby nějaký mimino řeklo, jo, ty jsi to řekl špatně, jo. Tak to je úplně jak hovnu, protože já jsem to neřekl špatně. Já mám si koupit náboje. Nebo je nějaký... Tak dělej. Jenom jedno a pak si koupím uhlí. A teď mám ještě jedna 2 Má uhlí. 5 korun, až půjdeme u Tesly, tak koupíme. Já mám taky 5 korun a jdu si koupit 2 uhlí. Až půjdeme... Já mám jenom 5 korun a kupuju si 2 uhlí. Čo? Hej, až půjdeme u Tesly, tak ti koupím náboje do té shotguny. Já si koupím do rifle. Ne, ty až půjde nám budou koubly a... Já jsem to ukradl. Jo, máme málo. Sakra, je to open. Ne, naše okurka. Počkej. Naše okurka drží. No jak dej pryč. Dej pryč. Ne, Může zase připevnit. okurka. Tak ji tam připevníš znova. Pan okurka. Oka. Tak. Pořádně.
Já to odpálím. Jestli má svůj obličej, Tak. jestli tam nejde Ty protáhnout. vogo! Sorry. Přesně strčil ten trávu. Pan Okurka nežije. Držíš hubu s tou okurkou. Teď mu tam připevníme tu její držku. Tak. Tak jedem. Pan Okurka má tady klobouk. Jedem. Pan Okurka, Já jedu, čau. jo, pan Okurka vystrkuje zadek. 20 kilometrů, happy. Happy. A na to, že hrajeme s mým bratrancem. Tak jsou úplně chconky. A na to, že jenom natáčíme skoro 6 minut. Ticho.